Dobrý večer všem, kdo sledují tady tento replay. Takže tohle bude poslední naše hra, teda spíš poslední banánová hra. Já to jenom čistě komentuju, takže můžeme začít. Zapínám bitvu. C'est parti! La chenille est touchée. Elle peut casser à tout moment. Je les tire. Ennemi en feu. Rozhodně super hned na začátku. Si se trošku zvláštní, že toho Lighta naramoval, ale jinak suprové, krásně ho rozkubal, krásný zápal. Pokračujeme dál. On a perdu la cible. On l'a eu. Teď měl takové štěstí, že ho netrefila ta vaše strojka. To bylo takové štěstí. Štěstí. La chenille est détruite, on est immobilisé. Před chvíli dostal ránu, ale tomu se nedalo zabránit a ten Borakeš tam jako dělal co? Úplně zbytečně tam umřel, ne? Proč kam si rašoval, když ví, že tam jsou další dva tanky? Má hlavu totálně. On n'a pas pénétré.
pénétrer le blindage. Ils sont salement touchés. Celui-là n'a pas percé. On l'a même pas éraflé. Ils sont touchés. Teďka ten zajímavý, celkem byl zajímavý ten zásobník. Pardon, že jsem se teďka zasekl, už skoro u toho usínám. Ale jinak jako, co se dá dělat, ale taky proti desítkám a ten beče není moc dobrý, co se týče, ten zásobník taky není moc použitelný. Ale jinak se ten beče jako dá hrát. Už, teď jsem to nevypnul mi. Pěkná dorážka té 263, to bylo pěkné. Teď má vtipný damage 2222, ale to je jenom taková vsuvečka, protože se mi to líbí. Střelba, nechal si dát jednu ránu a dokonce i týmu mu pomohl, což je úctihodné. On l'a même pas éraflé. Je les vois plus. Véhicule ennemi hors combat. A tady banán využil mé zkušenosti s automatem a dal si damage.
Je les tire. Je les vois plus. En plein dans le mille. Je les vois plus. Ils sont touchés. Je les tire. Ils sont touchés. On les tient, les gars. Krásně rozfarmil Jack Tigra, škoda, že mu ten jeden náboj a ten druhý náboj taky cinkli, to bylo škoda ty pásy. Ale jinak super, co se týká čar Futura, tak jako to jsem ani nečekal, že bude stát tamhle, osobně. Jinak co se týče super bitva, 5000 damage skoro, 4 killy, emečko krásné. Jako já osobně jsem měl Bečeta asi tak rok a půl, 2 roky zpátky, bavil mě ve štoku a i v topu mě bavil. Co se týče toho desítkového Bečeta, tak mě tam trošku mrzí, že tam není ten šestý granát. Občas by se hodil, ale VGčko to vlastně, oni to říkali, že ten šestý granát je tam zbytečný, když to má lepší alfu a lepší damage. Takže to by bylo asi tak všechno, tak se uvidíme u dalšího replay. Jo a taková vsuvka na závěr. Santo, já jsem zapomněl, který replay, že si chtěl dát na YouTube, tak mě pak napiš, jak se jmenoval, nebo já to v těch videích nemůžu najít, protože jich mám teďka 60. Tak jo lidi, uvidíme se u dalších videí z World of Tanks. Dobrou noc.